OK, takže Skylerová hora, tady USPčko, tady bazuka, tady dualky. Jestli budu mít zónu, tak tady luk. Let's go. Mají všechny exotické itemy 100% spawn? Vítám bad, bad. To byl bot, OK, GG, I guess. Nevadí, ale mám z něho broku, takže je to píči. No fakt se někdo padá v publiku, kámo, jebe jim. 200, OK, 200 je v pohodě, 200 je v pohodě. OK, nice. Zastávka. Zastávka takzvaně vyzvedu kill, bom bom bom. Ty pičo, ne, za 8, já umřu. Wait, what? OK, GG. GG's it. Tam je týpek. Zabugla se nějak jenom. Někdo tady je, někde, tady je. Bum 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 bum. OK, tohle je nejlepší zbraň, holy fuck. Oh my god! V mekama zahodím strašně moc shieldu. 300, bum. OK. Oh my god. Ten luk nemůžu zničit na tuhle hru. Co je ta pojebaná bazooka, zabírá dva sloty. OK, let's go. Oh můj bože, look at that. Ty pičo. Ale ten inventář vypadá jako docela na jetě. Hop. Hop. Fuck out. Easy. Řeknou dál, zda tady hrou pěkný hovno. Bom. Bom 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 bom. Ani bot. Jako chillu do té doby nespotkám někoho decent, no. Bráško, já tě vidím do keřů, protože mám tohle USPčko. Ježiš, jsem broken. Okay, GG. Označíme svůj cíl. A jdem pro něj. To je broken zbraň. To je absolutně broken zbraň. To je brutálně broken, to bylo spečko. Označit. Je to over. Jakmile se označím, tak je to over. Halo? GG? Next. GG? Je tady byl ten Scar? To můžem brát. A jakoby to není exotický tam plně ten Scar. To je prostě normální Scar, akorát je takový speciální, no. Označit? Tak rovnou zabít. Ono taky zabil. Ne, měl něco? Měl nejlepší loot na planetě, ale neměl nic exotického. Jo, vidím ho! Já ho skočím a zabiju ho! Kurva! GG! Tady, tak to jsme měli první várku exotických zbraní. Teď ještě jedne. Max. To je složitější. Potřebuju, čete, jak to teď mám udělat? Potřebuju pozbírat tady tyhle, tady ty tři luky a tady ten six shooter. Já beru luk a jdu pro bunker chestu. Ne? Ano, ne? Abo ne? Tak to udělám. Doufám, že není nikdo nepadal teda.
próxima lane já parou. Ok, boss craft. Woo! Oh shit. Nezabijenie, prosím. Ok, díky. Ok, rychle pro to bunky chestu. Nahoru? Udar chýpek, tohle. Halo, tady jsem. Halo? Boom, dávaj, look, unstable. A můžu si koupit drift? Activate drift, to asi kupuju, ne? Četa? Mayday. Bráško? GG. Šípe, nice. No tak to je v píči, toho nezabiju nikdy. Čete, jak ho mám zabít? Oh my god, dobrý. Dostanu ještě zvukovou teďka. Tohle je piči. Mayday, mayday. Je to over. Oh, díky. Kurva, já teď nemůžu jít do té zóny, ale... Tam jsou dva tejpci. Nevadí, nevadí. Jdem pro ten six shooter a vyhrajem. X broken z těch mytických zbraní je podle mě USPčko. Ať si každý říká, co chce, ten nejlepší zbraň. A zase jsem to dohrál. Ok, jsi nejhorší hráč, jsi. Ok, já chtěl říct, že nejhorší hráč, že si umře proti mě, když mám infantry. Ok, dobrý. Takže, dej mi ho. Takže musím s ním teda střílet na blízku, ok. Ok, ok, beru na vědomí. On se portne, ale když mu dám hit, že jo? Jo. Musím jít na blízku. Ale ještě do píči, nech to. Ok, to je lepší, to je doma. Jsem dead. Oh my god, kámo. Ten bot je těžší, než 90% hráčů v publiku. Že tak schválně, někdo stopněte, jak dlouho jsem s ním fightil, a pak mě řekněte, jestli jsem s někým fightil deal v téhle hře, jo? No look, že si to dostat, můžete vycraftit. No, píte. What the fuck, co to je za hráče? Bom. Okay. Tak já to dám 20. Můžu ho podkopat? Aha! Podjeb to ty vole, to magore! Píčo, týpek tady na mě vytáhne RPGčko. Klidně to, brácho. Holy shit. O, mě grappler look. A ten už jsme měli, už nepotřebuji. Jeba. Halo? Au! What the? Ok, dobrý. Potkal jsem nejlepšího hráče. Jsem dead? Já jsem dead reálně.
To je přesně to, o čem mluvím. První hru v publiku, potkám hráče, který se sotva hýbou a čím co potkám prostě teď, ty vole. Nevím, jestli týpek na PS kurva, nebo ty vole, mám mythický Scar z druhý season. Kamo, co mi dává? Ty pičo. Týpek je nejlepší hráč, kurva. Kámo, za hráče. Yes. Bum. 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 Žer, žer, žer. Je, bude stačit. Snad. Nevím, tam ty PG nás poznává matra. Yes, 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 yes. Ano, kámo, víc lidí, prosím, ty pičo mě. Čete, bohužel, je mi líto. Já vám říkám, takhle fungují publiky. V první hru potkám lidi, co normálně to hrajou takhle. A teď normálně mě přijde, že hrajou arény, kámo. Vadí, no, GG. Každopádně mi se splněna. Koupili jsme všechny exotické zbraně. Easy. Nejvíc OP to USPčko, podle mě.